čerstvou šťávu z ovoce, uděláme si takový záplavě, no. A to jsou teda jablka, mrkev, řepa a pomeranč. Ovoce budeme odšťavňovat tady v odšťavňovači Optimum a je vlastně výborný, protože díky jeho dvojitému šroubu má lepší extrakci šťávy a v tom případě samozřejmě i živin. Dáme teda mrkev. Ovocné šťávy je dobré pít, protože jsou výborné na imunitní systém. Obsahují spoustu minerálů, vitaminů, vlákniny. Tak přidáme taky řepku. Náhodný nápoj máme připraven. Umícháme. A můžeme servírovat. Konec.